myslel, že se to dopili, ale, že Já ale. už si obnovil, ty vole. Já tady celý den jsem na zubu, ty vole. Všechno jsem měl službu včera, to je tím. Jde za službou. Jo? Já jsem hromadu práce, ty vole, já jsem tady Ani tady... nestačil pít. Tam musí být nekonečno lidí z Německa. Já si to možnáku? No já, no. Tady domů dej, koťáne, vole. Nějakým tím. Sáně, jo. Ty vole, to nie jsem mrzl, ale... Jo, to bylo v Praze. Čum, vole, jak se tahne. Je, pěkně, ale no ty, je, ten mě bude chutnat. To bylo i v Praze, to vydalo. Tam teďko To je je. Ferdovej, to jsi Ferdovej? Tohle. My jsme rumoví. Máš 3 písmena, víš? Co si dáš, teta? Má vaječák. To nemůže, tam má kafe, ty to stačí. Já jsem vzala kvůli trošku. To stačí dokonce. No. Ten tobě, vole. Sám jednu, já jsem taky to jako vypila už teďko. Teta, co máš? A ona, já mám. A říká, ty jsi stačí kafe. Jako tobě ne, ty vole. Ty jsi neviděl tuto? No, neviděl. Ne, to je dobrý tuto, ale už svou. Ale hrozný hlas, ty Rock vole. and roll. To má hrozný hlas. Jo, chlapče, za ty praky já bych ti tak klidně vpískala pistoli, ty jo. No. Já dneska Ty vole, já celý, je to normální, já jsem tady celý den na to. A už jedou. Už jedou, ale. Když konečně fotíš, když to Jo, máš doma, jo, to jenom se... Jo, to je ty pěkný. vytáhem na helu, no, a teď Jo. jdu domů Jo, zase. to je pěkný, jo. No, to jste neviděl, víš? Tuto písničku. To je krásné. Já jsem to mohl. Praze to, jestli Monca, on se jen zaslik. Ty vole, to je zase na tom hlavně. A necháme to pěkně dojít. Nebudeme No. nic přepínat. Ty vole, ty 2,5 hodiny to, já to musím Jo, necháme to tam necháme. celý den jsem tady naslechl, ty vole, tam to zás. Na ten nový rok. Ty vole, chceš napít? Ne, tady bude dělat chutě. Na ulici, prej. Oni provokujou, vej. Chceš do toho do kafenu? Nechceš? Pardon, to máš Co? to máš šadá. Šarát? Ne. Jako fotbal. Co máš Já, rád? co mám rád? Jo, mám rád. Pivo, Vodíš, rum. Kdyby to znamenalo jako Slávě. Ty jsi to, Sárko? Ne. Sparta. No proto, vole. Já bychom nebyli kamarádi. Vymažu si tě z mobilu, už tě nechci vidět. Vymažu tě z mobilu. No, mobilu se mu tuhle volal, vy. No. My kámoši, jo, to jo. A ta výluška, vymažu tě Když z to mobilu. podělal máma, já jsem se zrovna stekala, dával jsem nádobí do myčky, jo. Máma něco dělá v kuchyni. No ne, teď ho musím pěkně bolknout, protože jsem nedělal, že to jde. Ty vole. Normálně takhle. Au. Byla moje hlava. Ty vole, ten je zmrzlej. Studenej, ty vole. Jo, takhle. Víš, tak to mají říkat, že mají jazyk. Ty vole. Já vím, protože on se nechal odstranit nic pod trochu pokožku. No, já jsem Ty žlázdy, Ty knize No ty žlázdy, ne? Já jdu dole. To říká, že to není normální. Jazylku, to ten tu. Co? Mně to není normální, že to mám měl. No. Já taky, já jsem teda na to, na... Taky máš odstraněnou, pokud Ne. Když jsem byl na motobusu, já to zapomněl odstranit, tak ho... Ty vole, tak ale, jak to moc tak to moc tuhle dolů. Co? Teď nevím, ale teď to bych měl jako tuhle tu bouchačku. Zrulovací. Zamotal, vole. Kdybych to To pískala. byl jazyk, ty vole. To bylo prostě dělej, říkal, a volíš do toho, to je správně. Jako žába vychytal bouchy na něj, jo. Co? Jako žába to vychytal nemáme, bouchy na něj, No jo. to je ten, ne, to je To nemáme. Kamelo, Ne, ten dělá. Vždycky nemáš, ale půlku. Jo, ale na začátku vlastně ne. No, to nemáme. To nemáte? Ne, ale my máme jenom něco. Jenom půlku. Říkáš, Vladku, já ti to nechám vypadat. Ne, ty táko si to nahraje do toho, ne? Já to nahraju do notebooku. Do notebooku, my musíme počkat 3,5 hodiny, ale to já ti ještě jedno. Teď ti to hraje, já ti tu bezvládku vybiju, ale pozad tě nějak vlastníku. No tak hezky pečlivý, ta nový rok. Jo. Jak na nový rok, tak po celý rok, ale. To neviděl ty to? To je pěk. Tam bude To je takhle hledat, to tím. Mnichová nebo odkaď? Jo. No, ne, z Mnichova ne, to je z Hanoveru nebo Norimberka. To je jak nám volali, ne? Ty jsi mi to vlastně to vypálil, to je jenom na plusu. Já jsem to. Jo, to je od tebe. No, Petro, a já jsem ti potom volala.
že to běží na tom, na plus. Petro, já mám od tebe Ty mi nějak volal, že říkal, já to nějak daru, takový, kde byl nějaký ti...